Čum, já to dám. Čum, já to dám. Čum. No, tak se ukaž. To není, to je, no to je copyright, ty vole, já nemůžu mluvit. To je copyrightovaná hudba, takže by jsem... Vím, že na Deepwebu si můžeš koupit destiláty těl z potratu. Ale. Jo, dobrý, to jsem přesně potřeboval vědět. Ježišmarja! To co bylo? A já je tam vidím. Myslíš, že mám zabít? Nice, sir. Thank you. Čum jak je zrektnu. Hej, na toto nové mňuku se vůbec nechodí rampa. To mě vadí. Pomoc, zabil jsem sám sebe. Čum. Teď, čum. Oh! Jo! Čum, vedu skauta, jo? Normálně, a teďka jdu na outside a všechno tam rozsekám. Jedu s tebou. Tak to sleduji moc dobře. Samozřejmě rozsekám všechno já, že jo? Ty netrefíš nikoho. Hej, já mám úplně postiženou sensitivitu v té hře, ne? Jako... A radši už teda komentovat nebudu. Ty dobré. Čum, bunny hop. No, dobře. Čum. Šel nějak na Sorry. Čus. Yes. Ne, já nemůžu nic. Ježmarja. Skut. Heaven. I don't think so, my friend. Heaven. Já ti nevěřím. A nebudu ti věřit, dokud mi to nedokážeš nějak. On to píše. Nepíše. Ty seš kus dobra. Jenom nemáš své AKčko, to dáš? Tak to ne, to vždy. Ne, to nedáš, chápeš to? Oh, nejlepší smoke. Ty seš kus... Ajá.